take your pretty eyes and run with me. You're the cause you and I are a secret. Feel my drift against your skin, cause honestly, let's hold our breath, this is so real. Just you and me, let's escape, girl, tonight, night. While I'm thinking in my head, I mind my own, I don't even break a sweat. Oh, this matters, is insane. Why you still live in vain? I'm not the one, you're the victim of your own mistakes. It's sad to hear the lights under the street lights, under the street lights. Silent breeze, I got nothing.
this is insane. Why are you still living vain? I'm not the one, you're the victim of your own mistakes. It's sad to hear the lights under the street of lights. Jo, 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 počujem se. Mic check, mic check, 1, 2. Čauko, hello, hello, hello. Sakra, můj hlas mi přeskakuje. Mercedes 1, 2. A Milda za 2, 7, 5. Milda za 2,75. Dneska na čas. Brat je zaplágivovej. Vůbec nechápu, jak je možný, že zaplágivovej. Čauko, čauko, čauko.
A nemusíte psát join, protože žádná giveaway neběží, takže... jenom abychom si rozuměli. tak, vydržte. Já myslím, že se nejdřív zdraví, než se píše vykřičník join, to neumíte slušně pozdravit. A tady máme ještě učit slušnému chování do píče. Gambleři, zkažený alkoholem, cigaretama, ty vole, automatama a ještě neslušný. V piči s váma. A do prčic. Tak. Čau. Já se tě taky ptal, jak se máš? A měl jsi mě někde? Ani kokot. Tak já se tady stumím hudbu. Čauko ve spolek, ahoj. Rád vás tady vidím. V docela dobrou dobu. Je mi líp dneska. Dneska je mi líp. Borci, viděl jsem týpka, který na Tokiu dneska udělal z 2 nebo 3 tisíc korun točky za 5 kilo na téhle hře, jak se to jmenuje. Posílali jsme to na Discord. Jak se jmenuje ta neodpaděná pana? Hraje to furt Pepa. Strip bar. Tak na téhle hře dělal točky za 5 kilo. Dostal výhru 100 000 na poslední točku. Na poslední točku, legit, kdo nevěří, běžte normálně na Tokio. Za 500 točku dostal 100 000. Masakr, co? Pepa to tady krmí už třeba rok a nepřišlo nic. Nic. Týpek tam, vole, nevím, kolik tam jako dobil, to nevím, my jsme se ho neptali, jo, ale asi to moc nebylo. Ale prostě, bum, z poslední točky 500 korun, výhra 100 000. Jo, kdo umí, ten umí, kdo neumí, ten čumí, že jo, Mildo? No hele, dneska bych si chtěl pozbírat bonusy, udělat si takový menší bonus hunt za 10k, takže... Uvidíme, jak se to bude vyvíjet, jo? Jak nám budou sbírat bonusy. Já vám tady spustím contest. Tyva, neříkej mi, že spadne, ne? Dobrý. Jaj? Tak ty vole, čekejte chat. Zavírám, to jsem nečekal. Tak to nemůžete sázet, to by nebylo fair. Tak vydržte. Tak, teď jsem vám spustil contest, můžete se začít přihlašovat. Ještě jednou, sorry, chat, já se omlouvám, dám vám ten contest jenom na 5 minut, omlouvám se. Dám vám ten contest jenom na 5 minut, ať je to pro ty nejrychlejší, ať to tady neběží 10 minut. Ale můžete mě to poslouchat? Jako jo, já vím, že jsem nemocnej, ale může mě to prosím poslouchat? Chat, vydržte. Já tady vždycky dám save a ono se to neuloží. Nula už být nemůže, takže bude 1 až 3. Tak, teďka vám to běží chat, můžete se joinovat, soráč. Teď už je to v pohodě. No a já jdu zkusit tu nejtěžší hru, na který ty vole bonus nám skoro v poslední době vůbec nepadá. To je Bufa. A možná bych ji zkusil za 50 korun. Pravnou takhle z fleku. Budeme měnit ty bety. Bude to cca, počítám tak 10-12 tisíc, uděláme bonusant. Ale budeme měnit bety, nepojedeme víc jak za 50, ale pojedeme 30-40-50. A ještě k tomu jsem se rozhodl, že do dnešního bonusantu zakomponujeme typovačku, takže budete moct spamovat váš slot.
na Sinotu, pokud ho vyberu. A přijde bonus do 50 spinů, tak získáte 100 korun ve free spinech. Takže jsem to úplně domyslel dneska, totální genius, že jo, hrozný. Tež fakt debil, Mildo. No takže to, takže jenom abyste věděli, dneska budete mít ještě typovačku a tam budete moct vyhrát 100 korun ve free spinech. S tím, že jsme se domluvili s Tokiem, že vám v příštím měsíci budeme rozdávat ještě více free spinů, než jsme vám rozdávali doteď. Takže se na to těšíme, budeme to mít vybraný u některých providerů, to znamená, že budeme rozdávat na Tech4Bet a ještě teďka nevím toho druhého providera. Každopádně budeme rozdávat free spiny příští měsíc u Tech4Betu. Akorát by mě zajímalo jedna jediná věc a to je, proč se mi nezobrazuje chat, vydržte, co to je za halus? Tak, zkusíme to teďka, jestli to bude fungovat. Jo, už to funguje. Cool, cool, cool. No, to asi ne, kam. Máme tam nějaký dobrý čas. No, tak já nevím, co tam mají. Ukaž. To mě je líto, no. Já jsem to dával ty naší uklízečce. Já jsem se trapil. Trapil. A to ještě přišla uklízečka, říká mi, vy máte výbornou kávu. Yes, ty vole, za 30 korun. Proč ne? Druhý bonus. Let's go. Ona tady se ukládá vlastně, že jo? Takže je to cool. Tak. A rovnou vám tady ukážu, kolik máme bonus účet, dejte mi vteřinku. Ty vole, maču ne. No ale víš, co je prdel, že já jsem minule dělal tu kávu naší uklízečce a ona úplně přišla, Milan, to byla moje nejlepší káva v životě. A já jenom, tak jo. Tak to asi kávo, to chutná fakt jak Čiže dáme rychlou typovačku, jo? Můžete spamovat do chatu, jakou hru chcete hrát, jenom Sinnoh, nic jiného, jenom Sinnoh. Můžete začít spamovat, když vyberu někoho z vás, tak a přijde bonus do 50 spinů, tak získáte 100 Kč ve free spinech. Co tam je dobrý, jo? Tobě je zle? Jo, takhle. Spamujte, spamujte, spamujte. Tak. Pam padadam pam pam. Výhercem se stává Ondíkoslav, bohužel z Kulbonanzu už máme. Dalším výhercem se stává Redix Wild Job. Takže, nebo výhercem, ty vole. Já říkám špatně. No, zkusíme za 40. Dáme 50 oček za 50. 2500 by mohlo přijít. By mohlo být nice, já týhle hře celkem věřím. Redix taky, jinak by mi ji nedoporučoval. Že ano. Nepletu se, doufám. Že už nemusíte spamovat, už jsme vybrali. Takže tam nemají žádný čaj. Ale bonus. Po jeden. A jaký? To je docela poděl na mě, bohužel, Ondíku. A je tady Sinnoh Progressive Bonus! Dámy a pánové, dlouho jsme tady neměli bronzový jackpot. Doufám, že jste připravený, protože si právě jdeme pro něj. No je na 626, takže to je bronzový, vole. Máme zítra na oběd. Ale uděláme to trošku dramaticky. Diamond! Diamond! Oh! Ty píčo! Co si děláš?
píšu, ale kámo, tak tohle jako... Tak tohle, to je poděl, kámo. Tak to, já už jsem tady nadskakoval, chápeš ty vole, já už jsem tady doma skákal. Kámo, s tebou skákal celý gauč, ty magore, vole. Ach jo. Normálně pojď sem, pojď se na to podívat. Hop, nohopí, hopí, pojď. Nohopí, pojď se podívat na tu kokotinu. Nechceš to vidět, viď? Nechceš to vidět, nechceš, viď? Pojď sem, pojď. Kámo, to, že mám do vole v pokoji posmrkaný kapesničky, neznamená, že jsou všechny postříkaný ty kokote. Ach jo. Jo, dík. Tak. Kolik nám zbývalo spinů, ty vole, jenom aby jsme věděli. Já jsem tě neposlouchal, promiň. Má to i blend. Jo, já si tam dám med, až mi to přivezu. Milané, kouřili, jak nikdy Pepu, nebo budu první chlap? Cože? Asi budeš první bicepsy. Chat, tady máte raffle a ještě nezapomeňte, a on to je zkušený u konce, výborně. Výborně. Teď máme dva bonusy a ještě nemáme hotový ten program na ty názvy těch bonusů, takže vám to ještě nespustíme, tady neuvidíte to noč. Ale aspoň takhle. Aspoň vidíte, kolik máme zatím bonusů. Tak co, přijde tady? Nepřijde? No. Já ho zkusím ještě za 30. Ještě mu dám šanci tady 25 toček za 30. Takže zatím joinujte do raflu. Moc hezký. Já se vezmu s sebou. Tak chceš, mi to jedno. Mám bonus, dej ho. Ty svině. A tak dobrý, ty vole. Jsme tady za litr, hráli tučky za pade, tak nic moc hroznýho se nestalo. Aspoň, že to dává něco zpátky. Wildjob mi vždycky po těch 120 spinech dal bonus. Tam by to nebyla bouda po těch 120 spinech, víš jak to je. Dáme další typovačku, hoši, tak můžete začít spamovat. Můžete začít spamovat váš oblíbený slot. Od synotu, pozor, jenom od synotu, od ničeho jiného. Jenom synot. A kdo tady nebyl, tak ví, že toho vyberu a přijde do 50 spinů bonus, tak získává 100 Kč ve free spinech. Tolik je mízy. Já dneska nebudu moc řvát, jo, protože mě bolí extrémně v krku. Tady jsem si dal osvěžovač vzduchu. To je pecka tohle. Respirance to jmenuje. Tak, vyspamujte a já tady dám ještě 5 spinů a jdeme pryč. Tak, vybíráme za 3, 2, 1. Dězem se stává Tyranitar 60 Shuriken Legends. Si dáme Shuriken Legends. OK. Shuriken Legends. Bych hodně čuměl, ty vole, kdyby tady přišel bonus za 20. Tak. Udělám ti radost, dám ti 25 spinů za 30 a 25 spinů za 50. Co pořád děláte, že jste s Pepkem nemocný? Ty vole, já jsem nebyl nemocný, ani nepamatuju. Pepa je furt nemocný, ty vole. Furt má oslabenou imunitu. Já furt něco od ní chytám, já to nechápu. Přitom spolu, vole,
nespíme, nekoukáme na filmy spolu, každý máme svoji ložnici, chápeš, prostě absolutně se vůbec nevidíme v tom baráku, jako ten barák je fakt velký, jo, ale my se vůbec nevidíme, maximálně jako když jdeme na oběd, to je všechno. A nebo jako když jdeme streamovat, bonus? Fuuu, gratulka, ty na netare, pošli mi tvůj nick, Bumíku, ahoj, jinak krásný dobrý večer našim módu. Máme momentálně třetí bonus. Umíku zapisy tyrany Tara do tabulky, prosím, vyhrál 100 Kč ve free spinech. Easy, brother. Easy. Tak. Pam, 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 pam. Dáme další typovačku? Můžem. Tak pojďte, dáme další typovačku. Můžete zpomovat. Že není ta hudba moc na hlas? Já jsem se to snažil dneska nastavit, aby to bylo tak akurát. Je to v pohodě? Jo? Dobrež. Tak, jdu vybrat jednoho z vás. Vítězem se stává Lucas Jones Diamonds. Teď to dáme za 50, 25 prvních toček dáme za 50, když to nepřijde během první 25 za 50, tak druhý 25 toček dáme za 30. Zkusíme tenhle ten fígl, třeba nám to dneska vyjde. Hop. OK. Panouši, Bumíku, zapsali jste si, prosím vás, Tyranny Tara. Že to už nemusíte spamovat. 6-7 bonusů, budu spokojen, to já taky. No a protože jsme dostali povolení k přistání, dělám si prdel, dostali jsme povolení od Tokia, že vám můžeme začít rozdávat víc bonusů, tak tady něco spustím pro lepší karmu. Můžete se joinovat právě teď. Právě tady, ale tady. Vidíte veškeré informace. Stačí nám se vykřičník join. To je zcela jednoduchý. Ach jo. Bysme měli. Teď dáme takhle. A? This is the perfect piece, brother. Puchni to tam. Ty svině. Ach jo. To není možný. Kamo, já na téhle hře mám největší unlucky. Jestli jsem na ní jednou vyhrál 12 000, bylo to všechno. Čauko, čauko Vespolek, ahoj. 10 spinů. Co ta předešla? Že děláš další? Já žádnou další nedělám. Jediná giveaway, která ještě probíhá, je na YouTube. A tu vyhrál jsem zítra. Jsem se rozhodl. Kdy můžou dorazit Čeldo? A zkusím ještě tady partoček za 40. Třeba to klačnem. Jestli tak by ti měly dorazit ty točky... Zítra nebo ve středu, se nepletu, jo. Teda zítra nebo ve čtvrtek. No tak, ale já chci chytit tady ten bonus okamžitě. Když už tady jsem, a to je jenom 450. No pojď, já vím, že to umíš. Jo, dělej, já vím, že to umíš. This is it. Pouchni to tam. Ha, kámo, ještě mi to ukáže. Normálně ono se to tam protučí, ještě by ti to ukázalo, hej, tady jsem. Ale nedám ti to ty zmrdy, pojedu jinam. Nic chat, další typovačka. Můžete začít typovat v chatu právě teď.
Nice, ale aspoň to něco dělá, sakra, aspoň to dá něco zpátky ta hra, ale že by nám to dalo bonus? Hej. Hej. Dobrý chat, jdu vybrat jednoho z vás, ať se tady neupíšete k smrti. Jercem se stává Hot Africa Inspector CZ1. Mám tě tu, neboj se, jo? Dáme tady ještě pár spinů a pak hnedka na to vlítnem. Inspector CZ1. Hot Africa. Co to baštíš, Kobliho? Co to máš dobrýho, Bubi? Chat. Dneska? Asi tak ve 4 hodiny nebo v 5 hodin odpoledne. Pepa si balí baťužek. Si říkám, jestli se vydává na nějakou cestu, jak šel ten Honza do světa, ne? Říká, ne, jdu do fitka. A já, aha, ok. Za 40 minut, ani ne, za 30 minut je doma zpátky. Hodí po mně číze. Říká, píčo, tak jsem přišel do toho fitka, hochu. Tam, vole, bylo třeba 50 lidí, úplně plno. Všichni na mě čuměli jak na debila. No tak jsem se sebral, vole, a šel jsem do piči. Tak jsem si šel koupit mekáče. A tady máš číze, takhle po mně mrdnul. A já. Píčo, jaká disciplína. Jaká disciplína, hochu. To je v prdeli s ním taky, ty vole. No nic. Vůbec nic. Vůbec nic. Ty ostudo. Hot Africa. Jdeme na to. Spíš jak šli oběti do světa, jo jo. To spíš no. Sakra, chtěl jsem tady dát. Wow! 25 toček ze začátku a potom 25 toček za 50, ale bylo to rychlejší. Takovou, aby chodil do toho fitka častěji, ne, Mildo? Jo. Rád, aby se vracel. Aby se vracel a měl plný baťoch cheeseburgeru. Tak ty vole, to bych opět miloval. Chat, nemusíte psát join? Žádná givy už neprobíhá, jenom byste věděli. Je to těžký, no, tady chytit bonus, já vím, piš to. Musíme za těch 30 dochytit. No, počkej. Pro Mildu není nic těžký chytit. Když může být nemocný, může chytit bonus na Hot Africe. Tak, ještě 25. Ale za těch 30 by to mohlo být real. Já tomu věřím, za těch 30 by to mohlo přijít. 30 je strašně malý bet, jako když vezmete ty vole za kolik mi hrajeme normálně bety, tak 30 korun, ty vole, to je strašný. Tím nechci, vole, hanit 30 korun bet, jo, jenom říkám prostě, vole, že je to strašně málo. Už aby byl pragmatik, ty vole, na Tokio, se na to všichni těšíme. Posledních 10 toček. A chat, vy můžete spamovat. Máme tady další typovačku, takže si můžete typovat hru, na který by nám mohl padnout bonus do 50 spinů. Připomínám jenom, že to je všechno na Sinotu. Klasika. Hele, šanci jsme tomu dali. Nemůžeš říct ani půl slova. Tak, jdeme na další hru. Vybírám, vítězem se stává Epenet, Coins of Luck, ty. Epenet, doufám, že jsi tady. Dal bych to asi, první 25 bych dal za 50. Dost velká šance, že nám tady přijde bonus. Jo, myslím si, že jo. Už nemusíte spamovat chat. Zdravím Meldis, ahojko. Hele, dneska lepší. Už nemám teplotu, nebo jako takhle, není mi tak zle.
A pohoda, no, co ti mám říct, jako. Dělal jsem si nějaký pracovní věci a ležel jsem, chilloval jsem, spal jsem. Co má dělat člověk, který mu není dobře, ty vole? Bonus. Bonus. No! Já tam mrkej na to. Epenet, posílej nick. Gratuluju ti, máme čtvrtý bonus. A ti gratuluju ke 100 korunám ve Fleespinech, bráško. Bumiku, prosím tě, napiš si, jo. Epenet, ještě jednou. Pošli nám nick. A Epenet se jmenuje. Já nevím, jestli ten týpek tady je, ty vole. Epenet. What? On zmizel? Ne, nezmizel. Tak, hoši je hustý, že já jsem neřekl ani půl slova o tom, že jdeme, vole, dělat další typovačku a vy automaticky spamujete váš oblíbený slot. To je insane. No dobrý, dobrý, já to udělám, jo? Já to udělám. Tak, dalším je Pišta Hunter Spirit, vole. Jsi se dočkal, viď, ty kokos. Pane Shakespeare. Zkusíme první 25 za 30, dáme za 50. Trista bonusů, jo, jo. Tak nepovedlo. No a tím bych chtěl říct teda, že skupina A, která měla na 1 až 3 bonusy, můžeme říct rovnou pápa. Můžete jim zamávat chat, protože první skupina už nevyhrává. Takže se mějte krásně, gratulujem a teď je ve hře skupina B, 4 až 5 bonusů. A skupina C, 6 až 7. Nevím, jestli ty vole nám přijde jako 8 plus bonusů na rovinu. Ale stát se to může. Stát se to může. Tady je totiž možný všecko. To za 5 má 4 bonusy, jo. Masakr, co? To se mi ještě nestalo, ty vole. Tak a teďka dáme za 50, 25. Ty závistivej zmrde nezáviď. Jediný, co děláš, je, že závidíš. Zabanujte, prosím vás, tady nějakýho Artixe. Ty píče hovna. Ach jo. Ty vole, jakoby nevím, jestli tohle byla dobrá volba, Pišto. Začíná mě tvá volba celkem stát dost peněz, kurva. Jako nedalo to ani jeden dobrý spin zpátky, ty vole, tam ta kokotina. 100 korun. Možná přemýšlím, vole, že tady dám ban Pištovi, vole, který tady spamoval celou dobu Hunter Spirit. Brudra. No, poslední spin ne. Prepáč, já za to nemůžem, a kdo za to může? O, počkej. Ty vole, Pišta, ty máš takovou kliku, hoku. Takovou kliku máš, že normálně nechápeš ani. Tak za to dám ještě 25 spinů. Nechápeš, Pišta. A ještě přijde bonus. Ale ty sekunda. Hunter Spiritus, jízdice, a prosím, nemluv takhle jako kokot, děkuji. Ty čuráku, co zkoušáš? Já si to můžu dovolit. Ale ty jsi to měl, kámo, takhle, openis Asiata. Do píči, vole, ještě jednou tady někdo napíše něco podobného, vole. Zahraj si prosím můj oblíbený automat Respin Queen, spíš ne. Ale můžeš to zkusit, až tady bude Pepa.
Jinak čau randome, ahoj, čauku, čauku. Zdar ve spolek. Já jsem měl vždycky rád Malbora. Čau, mám nervy? Já taky obrovský normálně. Jo, už mám nervy, že to nic nedává, piš to. Kurva, jsi to rozbil, mi to dalo jeden win a od té doby vůbec nic. Dojela ti pračka z mrde, tak jí běž vyndat, ty čuráko. A nečum, vole. Jestli tak děláš píču, jenom ležíš v posteli, vole, a dojdu ti pro to, vyhodím tohle z balku, ty zmrde, vole, vůbec to neskoušej. Já si to vyndám sám, vole, dám si to do toho. O, bonus! Ty svině. Mě to mám za to, vole, že tady mluvím k tobě tak špatně. Moje karma mě vyslyšela, vole, že mluvím s prostým jazykem. Za to tady dostávám, totální bídu, ty vole, od Hunter Spirita, chápeš to? Spirit. Dobrý, dám tady 2 za 40, jebu na to. Čiže to je pišta? A jo, kokot jeden. Tak, jdeme do piče. Nic, teď si jdu vybrat slot podle sebe, protože se to začíná řítit do velkého průseru. Takže si dáme tuhle z tu hru. Ah, za 40. Za 40 by to mohlo přijít. Já tomu věřím z plného srdce. Je to rare, ale když tady přijde a přepadne ti dobrý symbol, tak je to lepší než Book of Secrets. Co si budem? No, no, no! Ah! Sekl bych tě. Počkej, dělám bonus anti já nebo ty? Ty vtipálku. Hezky to Artixovi nakrm, ať mu tam lítají pak ty Big Viny, ať se použije. Mně přijdou taky Big Viny dneska. Vůbec se o to nebojím, nemám o to žádný strach. Já teď udělal na bonus Jokerovi z 10k 3,5, gratuluju. Gratuluju ti. Tak to hlavně nedávej zpátky do toho automatu a vyber to. Rajčelen, rozumíš? Zodpovědně. Když jsem to chtěl dát za pade, ale ty vole. Okamžitě začni ale dávat bonusy. Okamžitě. Okay. Tak, teď to přijde. Ne, 2, 3 potřebujem. Jo, to je ono. Perfect easy, já mám rád, ty vole, perfect easy, já mám rád. Nemám! Kámo, co to je za kokotinu? Co tu hulákáš? Nejsi nikdy na vesnici, ty debile. Co tu hulákáš? Co tu hulákáš? Hej, jak to vidíš s tou Giovi na YouTube, nevidím. Do kolika jedeš? Nevím, možná do 8, možná do 9. Ještě uvidím, ještě jsem se narozhodl. Goblini? Pičo, ještě mě někdy nasede tady s těma malejma zmrdoskřítkama, tak budu hodně nasraný. Skull Bonanzu? Už máme. Já vám nevím proč, ale prostě nám ty bonusy chodí za 30. Mně ty bonusy chodí za 30, mně vůbec za 50 mi vůbec nic nechodí. Bonus. Dej ho. Ale dej ho. Teď. Jo. Do píče. Máš kliku. A teď jsme na 5 bonusech. To čumíte, co zmrdí. Jsme na 5 bonusech. Tím pádem by se skupině B měli klepat koule. Ano, přesně tak. Je tomu tak. Skupina B by se měla začít potit. Protože stále máme balanco, můžeme vyhrát. Překonáme skupinu C i D. Jo, jo. Tak, jdeme na to. Chceme dostat nějaký dobrý base game hit. Na co půjdeme? Aztec Jaguar.
Jo, Aztek Jaguar, to je ono, ty vole, to je ono. To bude cinkačka. Strašný slovo. Nechápu, jak... který kokor vymyslel slovo cinkačka, chat? Můžete mi to prosím vás někdo napsat do chatu, prosím. Nechceš točit za korunu nebo dvě a udělat 24 jenom hunt? Ty vole, tak jakoby asi bych mohl, viď? Mohli bychom udělat, co vy na to chat? Udělat největší bonus hunt třeba za 2 koruny. Nebo za 5 korun. Tím nic proti Rožovi, jo? To jako, oni mají svůj content, jenom jako... Co si o tom myslíte, že bychom to mohli udělat taky, ne? Za 10 korun by to šlo, to bychom mohli udělat, no. 12 hodin Pepa, 12 hodin já. Tak hele, my se domluvíme s Tokiem, kolik jsou nám schopný zaplatit za 12 hodinovou směnu. A podle toho vám dáme verdikt. Ha! A máme bonus, ne, kokoti? To čumíte, co? Tím pádem bych se rád rozloučil se skupinou C. Teda B. Takže chat, můžete zamávat skupině B. Pa, ahoj. Bylo mi potěšením. No a ty vole? Ty vole? My jdeme... Kam my půjdem? Kam my půjdem ještě, ty vole? Mirror Shield. To je bez kompromisu tady. Mrkejte na to. Chat, vysvětlete mu prosím vás Elkinosovi, jak to funguje, když je nějaký bonus opening. Děkuju. Book of Secrets? Ty vole, bysme mohli jít chytit Book of Secrets, co vy? Co vy na to? Hudry, hudry, nasranej krocané, čauko. No, a čauko. Počkej, jak to říká ten Martin Fenin, vole. Zdravím, no zdravím, zdravím, dobrý dopo. Zdravím, zdravím, sedmý bonus. Šmakec. To bude šmakec. Svejk ty kokote. Tak to je, co ti jebe. Normálně čet. Sedmý bonus. A skupina C je podle mě úplně spocená. Ach jo. Hele, řekli jsme 10 tisíc, to znamená, že do 5 tisíc. Z 15 do 5, rozumíme si. To je pochopitelný, ne? Takže... Zdravím, zdravím, dobrý dopo. Kamo, chat, kdo nesleduje, to je Martina Fenina. Okamžitě ho běžte sledovat, to je strašný král, ty vole. Kamo, my máme 7 bonusů. Se 7K. To je insane. No. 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 Tak jo. Tak až otevřu ten bonus opening. Kamo. A vypadni ty kokote. Je mi to upíči, ne? Debile, vole. Tak, Book of Secrets. Co to je? Ty vole, nice, ani není to, jo. Vychlazená. Káva, ne, tyko. Co by na to? Jo, jo. No. Teď ti děkuju za čaj, kámo.
Vážím si toho. Ty vole, tak co tady? Přijde tady ten bonus, chat, nebo ne? No? Ne. To vždycky začne tu první knížku a pak už se to nedotáhne. Dělej. We want you, boy. To říká Rohony? Aha. Ten to říká i Martin Fenin. Já to viděl u Martina Fenina, takže já to mám od Martina Fenina. Na Buffy už máme bonus. A když se půjdeš podívat ty do svýho bonusu, jak možná ho tam máš taky. Jsi kokotné. Ty neznáš Martina Fenina. Ty bývalý český reprezentant, ty Magore. Ten hrál, vole, třeba z fotbalu, vole. Milan Baroš, vole. A bonus. Dělej. Svi. Milan Baroš, Jan Koller. Poborský, ty vole, hoši, Teplice, yes. Skáče nejlíp z balkónu. Marcela Fenina. Martin Fenin. Vylašovala se giveaway? Nech se překvapit. Tak, no, no, dělej, dělej. Ty jsi svině. Prostě nám ho nedá. Tak za 50. Ani to ne. No to už jsem nechtěl ale udělat. Teď potřebujeme ten osmý bonus. Kámo, běž do píče s tím tričkem a ty kouká. Jo, jo, ne. Ty jsi fakt dement, ty vole. Kámo, tak ty jsi úplnej debil, že jo? Čau, čet. Ty se převlíkám. Koko to. Ach jo. Ach jo, ty vole. No nic, tak asi Golden Med dáme. Jako poslední. I když tomu jako nevěřím, tak dáme Golden Med. Hele, věřím tomu, že by mohl po dlouhý době mi spadnout, protože mi dlouho nespad. ale, že bych tomu věřil nějak moc, se říct nedá. Jinak chat, 700, jo? Končíme. Ať je to fair pro skupinu C a D. No? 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 Ty vole! To je jak naspal. My máme 6-3, jo. Kde se to vzalo? Nevěřím vlastním očím. To chat, zvedneme to, že by ten bonus přišel za větší bet. Že by ten bonus přišel za větší bet. Jdeme na to, za 48, hoši. Čili za 50, zaokroulíme to. Musí to tam přijít. Nevěřím tomu, že nepřijde. Jenom jsem ti to chtěl říct, jo? Jenom jako abys nebyl pak vole nasraný, až budeš hrát Hot Stovel. Hoši, šanci jsme tomu dali. Golden Mid mě klasicky ojebalo. Děkuju za totální ojebání. A my jdeme vyhlásit vítěze, protože výhercem kontestu se stává skupina C 6 až 7 bonusů. Gratuluju. Chat, můžete poslat jeden klep do chatu. Raduj se, ty kokote. Vždycky jsem chtěl být skupina C. Wow! Pepa tady skáče radostí, jinak jenom abyste věděli, jo. A já jdu vyhlásit výherce giveaway. Tak. Bumíku, fanouši, prosím, nastražte si svoje poznámkové bloky.
protože jdeme vyhlásit prvního výherce a to je Ondra Mejdy. Gratuluju. Druhým vítězem se stává Ježíš 12. Třetím výhercem se stává Wonderhu. Dalším vítězem se stává Rydavy. A posledním vítězem se stává Uchoník 1. Gratuluju. A tímto bych chtěl říct, že další giveaway si dáme potom, co otevřeme bonus hunt. Uděláme bonus opening, tak si potom uděláme ještě jednu giveaway. Tak, dobrý, jdeme otvírat. Já vám tady pustím jeden contest, skočím si na záchod. A vy zatím můžete predikovat, kolik nám to nasype. Kolik nám to nasype. Držte, já si to tady trošku upravím. A tam nemáme jenom ty drobný, ať začínáme hezky na 5000. Tak. Ty vole, mě přijdu zrovna sedmičky, ne? Taká náhoda, ty vole. Ty říkám, že hot to wild, dneska cesta. Cesta z města. Tak. Cesta z města. Máme to zaokrouhlený. To váně ne, děkuji. Tak. Nechtěl jsem to doříct. Dík. Máte na to 5 minut, pouštívám kontest právě teď. Mohl bys prosím poslat mého kámoše ven, furt na tebe kouká a já čekám venku. Dělej ty kokotelíny, okamžitě se seber, vole, a běž za kámošem ven, ty vole, vůbec na nás nečum, ty vole, co si to dovoluješ, ty vole, čeká na tebe kámoš, ty vole, jsi normální, nechat čekat kámoše venku, ten ti bude jednou krejt, vole, záda, chápeš to? Automaty tě nikdy nezachrání, vole, okamžitě se seber, vole, běž za kámošem ven. Magore, vole. Chat, hnedka jsem tu. Zatím můžete se přihlašovat do soutěže, do kontestu.
Dobrý den, Nespolek. Jdeme si otevřít bonusy. Přemýšlím, kterým začnem. První máme od Apola, tak buď necháme Apolo na začátek, anebo na konec chat. Co vy na to? Já bych nechal možná Bufu na konec. Nechal bych to jako překvapení večera, že jo? Že jo, souhlasíte? Jedničky do chatu, kdo souhlasí, že dáme Bufu na konec. Je to jedno, ale jedno je, vole, kolečko útrakaře. Pokot. Tak, já si vůbec nepamatuju, jenom aby jsme věděli, jaký máme bonusy, jo. Takže vy to připomeňte. Vím, že tam máme něco jako Coins of Luck, tak bych začal klidně tím. Půjdeme hezky po pořadě. Ne. Debil jsem, no, nevadí. Takže doufám, že to slyšíte. Že vám to třeba neurve uši. Tak vám to možná urve uši. Tak jo, jdeme na to. Jdeme na to, good luck. Pojďme lidi aspoň. Co? Halo, co se tady děje? Halo! Ty magure! 500x! 500x! Půchni mi tam 500x, prosím! 25x, aspoň! 500! Dělej! To je takovej vojeb, holku! To je bouda. No. Coins of luck. Tak tady jsme to štěstí neměli. 50x, ty vole. Halus. Tak, co tam máme dál? School Bonanza. Co? Tady máte něco ode mě. Nějaký bodíky. A dáme si School Bonanzu. Tady si spravíme chuť, mimochodem jsem vám chtěl říct. Jdeme si spravit chuť. Let's go. Dobré symboly. Haló? Holku, já tady něco roštípu na hovna. No dobrý, dobrý, jsme zpátky. Dělej. Do druhýho. No. Dobře. Potřebujeme ještě vedle. Ještě tady vedle. Do druhýho. Prosím. Druhej. Druhej nebo třetí. Druhej nebo třetí. Ale ty kokote, vole, já chci druhej nebo třetí. Druhej nebo třetí, prosím, prosím. No. Ty jsi svině. No tak, takovej dobrý setup, ty magore. Ale jdi do prdele. Za tohle to vám nedám chat vůbec nic. To byla totální bouda. Skurvený. A nebudu zprostý. Nebudu zprostý chat. Budeme mít dobrou pozitivní energii. Jo, tak. Teď si dáme novinku na Tokyo. Gold O'Clock. Tak jdeme na to. Jsem na to docela zvědavý. 10x. Pomalu. Ne! Kámo, jak je možný, že mě to vždycky takhle vyjebe? No jasně, že potřebujeme rý. Okamžitě potřebujeme co nejvíc hodin. Tak právě mi, vole, dochází čas. Co je tohle za ojeb? Dělej, hodiny. 10x. Dobře, dva spiny navíc, ale to je furt málo. 10x. 10x. No.
No zbrzdi už ale. Zase Trix. Kamo, tenhle pattern, vole. Ten už znám. Ten už znám. No. Tak tady jsme dohráli, hoš. Co je tohle to za kup... Nemám co. Máme tady první big win dnešního večera, dámy a pánové. 15 2250 korun. Za 50 korun bet. Viděl jsem to asi lepší už, no. Co vám budu povídat. Máme 3 bonusy za sebou. Chceš jít dneska streamovat vůbec? Máme 3 bonusy za sebou, mimochodem. Dali nám totální žumpu. Nebo 4? 3 nebo 4? Spolupráce nebo za svý? No, máme to za spolupráci, ale hrajeme za reální prachy. Na rozdíl od jiných, kteří hrajou na domoučtech. Oh shit. To bylo strong. To bylo hodně osobní, bacha na to. Tak jo, Mirror Shield. Hoši, doufám, že jste připravený. Tady jsem si přál ze včerejška na dnešek maximum. Dobrý symbol. Jak je možný, kámo, že já pokaždý, když hraju nějakou jakoukoliv píčovinu, kde sbíráš desítky, vole, ječka, ačka, tak mi vždycky přijdu desítky nebo ječka. Hry? Ale 780 je nice, znova. Aha. Už to chápu. 825, okej. Okay. Pojďme rý, chat, potřebujeme rý tady dostat. No, no. Ole, dělej, dej nám rý. Dej nám rý. Kámo, my jsme tady legit neměli žádnou větší výhru než je 2500 korun. My jsme tady legit neměli žádnou větší výhru než je 2500 korun. Fuh, hoši, hustý, no, hustý. Tak, co tam máme ještě za další hry? Jo, no, vždycky to stojí za hovno. Tak točíš za 30? No jasně, ale některý jsme měli i za 50. Co tam máme? Shuriken Legend, nebo Aztek, dáme Azteka. Aztek je horší. Grant 15 000. Mohl by. A nebo jaký nemusí, jakoby vůbec, jo. Ani bych se nedivil. Zpátky na 15 a znova bonusant? Ah. Ej. Ne? Jo, že to přidá takhle 30 všude, jo? Tak to bychom potřebovali aspoň, aby to přidávalo tak 5 kilo všude. Už mi chybí jenom 5 do grandu, 4 do grandu. Tak dělej. Přehrá v jednom bonusu dvakrát major a jedenkrát mini, docela jsem čuměl, to čumím taky. No. Hoši, co vám k tomu řeknu? To si za 300 přes 160k na Tokio? Co myslíš? Jo, na téhle hře? Jo, jo, to jsem viděl, no. Hry? Tak, to bychom měli. A teďka půjdeme na Shuriken Legend. To je všechno. Shuriken Legend a potom už nás čeká... Ufa. Tak jo, hoši, jdeme na to. Hrozně špatný začátek. Extrémně špatný začátek. Dobrý mid. Ale teď potřebujeme na začátek. Wildy. Na začátek potřebujeme Wildy. No, a na začátek. Dej na začátek. Vole.
630, nice. Uuu, počkej. Ještě jeden sem, prosím. Poslední spin, hoši, modlete se. To není špatný. Hele, jakoby všude prostě dostáváme 2500. Šuliken dal někdy pěkný věn z bonusu? Nedal. Nedal. Vždycky to byla taková bouda. Tak a to je všechno. Na tom Wildu už nemáme, ne? Ten Wild nám nic nedal. Chat. Že jo? Teď už máme poslední a to je bufa. No, tak jdeme na to. Teď bufa. Zvěrnice byla zastavena z důvodu přerušení. Přejete si zapnout zvuk, jasně, že jo. Tak. Skaraby a Max Win. Potřebujeme Ari. 4 Ari. Jdeme na to. Těším se. Ari. Ty vole, pojď. Ari. Rý. To musí přijít rý, kámo, mi neříkej. To musí přijít rý. To musí přijít rý. To musí přijít. No, ty vole. Kámo jo. Kámo, tak normálně chtěl jsem tady něco rozsekat. Myslím, že bys to odsral ty. Tak dobrý. Pojď, ještě jedno rý. Ještě jedno rý. Ale ty skaraby jsou schovaný kde? To je má Tutanchamon narvaný v prdeli, vole, nebo kde jsou? Okamžitě plátno skarabu. Dělej, teď musíš dát rý. Co je tohle za boudu? Rý. O! My máme i Wild Verb, cože? Fakt? Já myslím, že jaký ho nemáme. Chat, co to malete? Wild Verb nemáme, ne? Nemáme, nevadí. Ale mohl by přijít, tak. Nic, jdeme to vyhlásit. Gratuluju skupině... C. 16 až 20 tisíc. Gratulka, tady vám posílám jeden klep do chatu a tady máte chat pointy za ten bonus opening. Nebylo to zase tak špatný. Mohlo to být horší. Hele, kdyby mi to dalo třeba 900 korun jako Pepovi, tak bych nasranej byl. Ale tím, že mi to dalo něco málo zpátky, tak úplně nasranej nejsem. Rozumíš, k čemu bych byl nasranej. Tak a teď přemýšlím, kam půjdeme lovit bonusy, tyjo. Tady na tuhle tu hru. Take for bet to dneska rozsekne. Je? Je to bonusovka. Se stačí do tý podívat do herního plánu. Je no. Tak. Jdeme na to, borci. Co je? Proč mi to nehraje? Bonus a max win. Nic jiného tady nepotřebuji. Demon House od Tech 4 Bet je celkem cinkota, tak to zkus. To bych mohl zkusit, to je pravda, že jsem to moc nehrál. Jinak ahoj všichni, co jste právě dorazili. My jsme dělali bonus hunt. Dostali jsme 17 tisíc, začínali jsme na 15 tisících, takže 2 tisíce profit z celkovýho bonus huntu. A za půl hodinky končím. Bude místo mě Pepa, jestli teda nám nespadne, jestli nám teda nespadne buď nějaký extrémní win. A nebo jestli nám to nesežere balance, což je taky velká pravděpodobnost, že se může stát. Pojď ty tři skettery, prosím. Zkus prosím Helmániu. Když to, že jsi tady ty vole po každý, tak jo, tak já to kvůli tobě udělám. Já ji kvůli tobě vyzkouším, OK? OK, brother.
No, pojď už něco, ale vyčaruj. Ale no tak. Tamo to nedá ani jeden spin? Nebo co se tady děje? Ani jeden spin jsme nedostali, chat. Respin čápo lepší? Podle mě je lepší cokoliv než tahle hra teda jako. Ona má hrozně hezkou grafiku. Jakože tu tématiku, ale 200-400, ok. Ale ty výhry mi tady nikdy jako nechodí. Budeme muset na to přijít, hoši. Nic. Na Tech for Bet si uděláme čas jindy. Tam se chci podívat, chci prozkoumat ty gamesky, ale ještě bychom mohli zkusit ten Demon House, to je pravda. Když jsem vám ho slíbil, tak ho vyzkoušíme. Tak, a taky jsem slíbil, že po bonus openingu vám tady dám giveaway, tak se můžete právě joinovat. 260? A oh, už 620, ok. Bylo nice. Bylo nice. O, oh, počkej, to je 80. Halo, počkej, to jsem nechtěl. Aha, tady jde za pade a pak už jenom za kilo. Ja? Mildu, prosím, Valjoker o Tech for Betu, prosím, opravdu ti to dá, prosím. Proč prosíš, vole? Tak ty nic nedostaneš z toho, tak proč prosíš? Hoši, hoši. Děkuju ti za tip, zkusíme to. Vyzkoušíme, vyzkoušíme. Bonus? Wow! My jsme chytli bonus! OK, tak dáme typovačku, hoši. Dáme typovačku. Doufám, že se tady nespustí teda ten bonus hnedka. Jakože si nejsem jistý, ale... Máte tady contest. Protože si přeju, aby to tobě dalo, dobře? To si vážím, děkuju, kámo. Chat, můžete se joinovat. Já vám uhnu. Kurva! No tak to ne. Stůj! Refund, sorry chat, sorry, omlouvám se, máte smolíka. Tak to jsem nečekal. To jsem nečekal. Tak pojď ještě něco, ale 500 korun je málo. Possession, co to je? Co se bude dít? Aha. Čumek se mu změnila hlava úplně na hroznýho predátora. Ale to je všechno. Já myslím, že to dá třeba litr. Překrajem zapade. No come on, pojď. Kamo, tak tahle hra je graficky jako libová jak svině. Possession, znova. Ty magore, helej. Změň to. Počkej, to by mohlo být huge. Škoda, že je to jenom takhle ta linie, ne? Kámo, mrkej na to, kolik to je. To je nejlepší symbol, ne? 2,5? Ty kokos. Nice. 3,3 za 50 korun. Tady máte nějaký bodíky, borci. Tady máte nějaký bodíky. Ty vole, a jdeme pryč? Jdeme pryč, dostali jsme tady něco málo na cinkáno a jdeme pryč. Dobré. Tak. Jsme chtěli zkusit Wild Joker, jo?
Ale ty jsi mi nenapsal jaký, ty vole, tady jsou tři Wild Jokery. Čtyřicítka je nejlepší. Čtyřicítka je nejlepší. Přijme. Helmániu, já ti ukážu pištovou Helmániu, víš jak vypadá pištová Helmánia? Dobrý pišto, jdem tam, vydrž ne, kurva. Ty seš víc netrpělivej, ty vole, než moje bejvalky, ty vole, chápeš to? Moje bejvalky byly víc netrpělivý než ty. Zakažte ty automaty na internetu, musíš napsat dopis na ministerstvo financí, kámo. Nás tady s tím neotravuj, prosím tě. Nemáš zač? Děkuju, Denimíre. Nebyla to zase taková paráda. Čekal jsem aspoň třeba šestku. Ale trojka do plusu, jo, dobrý. Vyzkoušeli jsme. Tady tu hru neznám, nikdy jsem si ji nezahrál. Předpokládám, to může být, je to stejný jako z toho Wild, že jo. Akorát to asi má 40 linií. To je jediný rozdíl. No, ty vole, proč jsou tam třešně, proč tam nejsou ty zvonky, kámo? To by bylo nice. A jsou tady bonus hry? Jakože dobré, Šárku? Jsou tady dobrý bonus hry? Tech for Bet je celkem fine provider. Jo, mně se líbí ty hry tady, jako. Tak to GG, dostal jsem ban. Dostal jsem time out, vole. To jsem viděl, no. Prosím, neopouští mě, lásko. A dej tam tu hvězdu. Do píči, může to dát ten bonus aspoň? Teď? No, a teď? Co se stane, když přijde hvězda? Kolik to dá to? 5x za 200 oban? Proč bych to dělal? Nechci hrát za 200 teďka. 460, mrkej na to. Ať si Pepa dneska zahraje za velký, já dneska nechci hrát za velký, já bych rád třeba jednu vycashoval. No, a dej hvězdu. Ty vole, Wild, hvězdu. Kámo, proč? To by mohlo být dobrý. Dneska nehrajeme za velký. Kdyby nám přišlo jako něco insane, tak asi jo, ale dneska nemám chuť ani hrát za velký. Navíc chceme vyzkoušet co nejvíc her. A pravděpodobnost, že nám přijde třeba někde max win, je velká vzhledem k tomu, jaký máme balanc, takže... No, pojď bonus. Hvězdu. Je tam. Co se stane teď? Ukaž. Tři spiny, kámo. Pokaždý, když jsem dostal tři spiny někde, nebo pět spinů, byl to ojeb. Tak kolik? Před mám udělat takový to... Kolik? Kolik? O, sedmi. Ty vole. Kolik? 1250? Ty magore, to není špatný. Jako plátno by tady mohlo být dobré. Plátno by tady mohlo být už samozřejmě. Víme všichni, že plátno všude bývá dobré. Teda takhle, jsou synodry, na kterých plátno je totální bullshit, jako to si budeme povídat, jo. Ale... No. Tady na té hře by to mohlo být fajn. Dej Lumberjack, ten dá, ty vole, ten mi dal minule bonus za 200. Hvězdu. Dělej. Ještě jednu hvězdu a jdu pryč. No, dobře, hele, vyzkoušeli jsme Wild Joker 40. Můžeme zkusit klidně ještě něco jiného tady z těch her, co tady je. Respin Kappa zkusíme.
Tady tu animaci hoši všichni znáte. Tady spin kápo, ukaž se. Zapáďo. Minule jsme tě hráli za 200, počkej, mistry se počítají, nebo nepočítají? To je všechno? Aha. A musí přijít 3 mistry, aby to dalo mistry, jestli to správně chápu, chat? Je to tak? Jarda Kotlár v akci. Je nějaká hra, kterou si někdy nehrál? Jako je tu spoustu her, které jsme třeba nehráli, nebo jsme je hráli tak, že jsme je hráli 2 minuty a šli jsme pryč. Ale je tu spoustu... Co? To nebere linii od spoda? S Wildem? A pak je možnost až 10x rý. No, tak dělej, ale... Dvěstě. Co teď? To je všechno? Počkej, to je všechno. Co se tu stalo, že máš 19 a nic, měli jsme jenom bonus hunt a bonus opening. Zkus nasbírat většinou ty srdíčka. Kámo, proč tam spadnou ty hnusný žaludy? Riven. Kámo, vážně, ty jsem dostal Rivena na týhle na nejhorší symboly. Třeba kdyby tam bylo plátno Kotláru, tak bych možná byl šťastnější. Co Helmány? Budu muset vyzkoušet. Helmány budu muset zkusit, no. Nebo, vole, za chvilku se bojím, že naběhne za mnou Pišta s Kotlárem, vole, a bude tady totální sypanice, vole. Budu dostávat čoudy, chápeš? Kamo, můžeš mi říct, proč mi dáš takovouhle píčovinu 4x? 5x? Chat, můžete mi to vysvětlit, je to jako 10x, fajn. Oh, počkej, 700. Riven. Nice. 1400. Další. Ty kokos. Tak tady máte něco do počtu. To bylo nice. To bylo nice. Možná kdyby to bylo jako úplný full screen, tak by to bylo ještě lepší, ale znáte. Oh, ty vole, málem jsme chytli, kámo, Jardu Kotlára ve full screenu. Chápeš to, ty Magore? Málem jsme chytli Jardu Kotlára ve full screenu. To bych si musel vyfotit, ty vole. Vole, abych to možná zkusil za kilo, chat. Za kilo bych to zkusil. No. Ale ne, ne, ne. To běž do píči. Já nechci rýviny tady na tomhletom. Já nechci. Já chci rýviny, až tam bude platno Kotláru. Ale ty koko. Tam to je zbytečný, ty animace za kilo přece. Však z toho ani člověk nemá radost, chápeš to? Ti to dalo 6x, 7x. 8x. Kámo, kdo tady psal, že budu mít radost, až to dá 9x, ty vole? Kdo to psal, dostane permu. Fakt radost nemám, ty vole. Může jít do nekonečna? No to asi nemůže, vole, když je na to skript, jo. Ale já chci plátno Kotlárovců. Kdy se dostávají free spiny, až je dostaneš, tak uvidíš. Většinou to trvá 24 hodin. Ale může to být až 48 hodin. To Tokio dává poslední 2 dny, teď jsem chytnul 3x do 20 spinů bonus a stack mystery, nice. Mě to včera nedalo ale vůbec nic na Tokio, až dneska mi to dává. Tisíc a devětka. Ne! Ale to jdi do píči. Já to nechci. Jak to skipnu? Dobrý, už jsem to skipl. Kamo, pojď mi dát plátno Kotláru, prosím.
A mystery jsou dobré? Zkusíme za 200. No, dělej. Nějaký nice hit. Plátno. Jdeme pryč. Jdeme pryč. Tak, na co půjdem, ty vole? Co půjdem? Kabaret za 50. Na Helmániu, no jo, píš to, ty seš furt tady, vole, já myslím, že jsi šel do píči. Tak počkej, vydrž. My tady rozjedeme 27. kabaret. A půjdeme na Pištovu Helmániu. Čiže když budete otravní, jako je Pišta, tak s pravděpodobností buď dostanete ban, anebo zahraju si váš automat. To je dobrý, ne? Dělej. Ty všude čůzy. Všude čůzy. 270. To je halus. To je větší pravděpodobnost, že spíš dostaneš permu. Teda timeout jsem chtěl říct, ne permu. No halo, může to něco dát? Pane automate, synod je rozbitej opět. Dal mi výhru, úplně směšnou, na bonusantu. Teď ani kabaret nedává. No, čum na to. 2-4. 2-2. Ti to tak dlouho trvalo, že jsem mě normálně musel přemlouvat tady, abys mi něco dal, ty kokot. Já jsem tě musel tady přemlouvat. Chápeš to? Dvě ženy a kabaret. Dvě ženy a kabaret. Sypej to tam. Dvě ženy a kabaret. Klidně klobouky, je mi to jedno. Je to sypanice. Ty vole, ale už se chce hrozně močit, hoši. Já jsem tady vypil čaj, dvě flašky pití a normálně myslím si, že můj močák je tak velký, jak balonek na matějský pouti. Nic. Dobrý, 10 toček za kilo a jdeme pryč. A opravdu, opravdu. Max Win! To je bouda zase, ty vole. Tuhle hru už nehraju, fakt že jo. Helmánie a jdu na záchod. To je synod! Ty vole, spíš to běž do prdele, fakt. Za kolik to mám dát, spíš to? Za kolik to mám dát, spíš to? Za 50? Dobrý. Bírat begoši. Pišto, jebutě. Jebutě, Pišto. Takže jo. To je strašná kokotina tahle hra. Extrém. Čom? 450 korun. To je, aby se neřeklo. Tady máš drobný na cestu, běž, Mildo. A? Tady máš drobný a běž. 450 korun, ty kokot. Pošlu ti číslo účtu, můžeš mi tam poslat tu dvojku, co jsem tady nechal.
To můžeme jít hrát happy. Oho. Počkej ty Magore. Počkej ty Magore, kolik to je? Kolik? No to je málo, vole. Ale dobrý, dobrý, dobrý. Piš to máš kliku. Dalo to něco zpátky. Dalo to něco zpátky. Tam máš tu dvojku, na? Ty máš tak z prdele kliku, ne, ty kokos. Já bych to dal za 80. Šum na tu hudbu. Hrozná. Když to, proč to nic nedělá za 80? Proč? Vždycky divoký kočky. Píš to, proč to nic nedává? Přestalo to dávat, za kolik to máme dát? Za 80? Za 50? Za 100? Ačka. 280. Libovka. Je to poděl. Nemůžete věřit automatům ani mě. Ty kokos. Poslední za 70 a jdeme do piče. Děkuju, piš to. Užil jsem si to. Byl to totálně, mi buší srdíčko až doteď. Jak jsem z té hry hotový. Tak. Kajote, kajote. Tady si jdeme pro bonus na turbo. Tady si jdeme pro bonus na turbo. Řekl jsem a tak bude. Neskusíš multiplay hot? Ne. Hele, když se povede dobrý začátek na téhle hře, myslím tím u bonusu, tak to většinou dá raketu. Aspoň trojku, čtyřku by to mohlo dát. Zkus Hell's Walls, dneska to hrozně solí. Mohli bychom to dojít dvoupepřit na Hell's Walls, to je pravda, Stalimane. Jo, počkej, to nepsal Staliman, kdo to psal? Jo, mrkvička, co psal Staliman? Wild Indians na Tokyo to sype? Mně přijde, že dneska nesype, ale vůbec nic. Všechno, co je dneska pekelný, tak mě vzalo do pekla. Jako Golden Basket dlouho nebyl, no, to je pravda. A chci ten bonus. Tady bonus padá často, naštěstí. Naštěstí, jo. Ale musel by nám taky přijít. A kdyby přišly aspoň ty sedmičky třeba jednou taky. Máš rozostřenou kameru? Máš potřebu si furt do mě rejpat? Já vůbec nevím, o čem se bavíte, o jakých oříškách. Já jediný oříšky, který znám, jsou tři oříšky pro Popelku. Jsou jediný oříšky, který já znám. Tak, turbo nic neudělalo, ale ani nás nesežralo, což je dobrý. Takže se zkusíme čeká Bonita. Tady je velká pravděpodobnost, že bychom se mohli dostat, ty vole, až k třeba super. To bylo nice. 20 000 by bylo insane. Hm, 60 korun ven, nice. Tak pojď. Dělej lamy. To je. To je nejlepší symbol vlastně, že jo? Happy Nuts bonus za 50. Když nepřijde, tak co? Můžu ti dát spermu? Ne. Ty vole, kdyby viděl Pepa, že hrajou Happy Nuts, ty vole, tak podle mě mu stoupil tlak, ty vole, tak na milion. Citrony, pojď, bíráme. Nice. Chceme dát aspoň k tomu mini. Dozadu.
Dělej, já chci aspoň maxi. Maxi. Dobrý, jdeme pryč. Tak, co bychom si ještě zahráli, ty vole? Co je tohle, tohle hra, ten Siren's Calling? To jste říkali, že je strašně dobrá hra, že jo? Je to tak, chat? Jste říkali, že je to strašně dobrá hra, tohle z toho gameska. Ještě tady doprostřed? Doprostřed? Něco dobrýho? Okej, co to je? 300 korun? Aha. To je bouda. Ještě si zkusíme, víte co? Ještě si zkusíme... Tuhle hru. Čus, kdy budou tečky ze shopu? Do konce týdne, bráško. Můžeme mít štěstí v neštěstí a může se stát, že to tady přijde. Bylo by to insane. Retro wheel od Kajotu, pojď. Jako... Přemýšlel jsem nad ním, no. A nebo půjdeme na Joker Strong, hoši. Dobrý. Big Bully vím, ale nechci jít hrát teďka. No tak... Jednou to klačni. Dobře, chat. Jdeme na Joker Strong. Máme tady posledních 10 minut. 40. Dáme Joker Strong, přemýšlím, za kolik ho dáme, ty vole, za killčo? Za 80, dáme za 80. Pak dáme za killčo, vidíme, co to udělá. Za těch 80 umírá, jaký hezký win, jsem viděl. Nepadne ti nic tady, díky kámo, jsi hodně přející. Ty taky. Joker Strong za 500, pokus. Doufám, že to nasype totálně raketu, borci. Už to dalo raketu, nedá to nic? Jak to můžeš vědět, že to nedá nic? Jsou to automaty, ty vole, to je hrozně RNG, chápeš to? No, za killčo. Vyzkoušáme. Ty vole, jako vážně zase tenhle ten spin k nasrání. Vážně zase tenhle ten spin k nasrání. Tak to je insane. Potřeboval bych aspoň 4 hrozny. Halus. Halus toto. Čet, vy jste to rozbili. Můžete za to vy.
Tak, přemýšlím, kam půjdem. Můžeme zkusit Apollo a zahráli bychom. Tuhle gamesku? Co? Už bych dal radši Four Fruits. Co nám může mít mrknout. Tady bychom potřebovali insane hit. Tři dva? Cože? Za tři melouny. Tak to mě sere, že tam nebyl ještě vzadu jeden. Zkusíme za kilo. Dělej, dej ještě něco. No, ty vole. Zvonce jsou tu mega a tady je bonus, ty vole. Imagine 4 melouny, ty magore. A zvonce jsou mega. Mně to přijde, že už to zase bejtí. Že dáme tomu ještě šanci, nebo ne? Cože? Aj, z 19, to jsme potřebovali. A teď zvonce. Pojďme chytnout 4 v řadě. Nebo bonus. Pojďme chytnout bonus, prosím. Já věřím, že bonus bude insane, ty vole, na téhle hře. Co teď? Co teď? Pokračovali byste? 10 spinů za 100? Vydal možná spíš 10 spinů za 200, ne? Jeden win, prosím. Jeden insane win. To jsme, vole, dohráli, pičo. Kámo, ta sedmička tam? Tak to jo. To je vojeb zas, ty vole. No hoši, nevím, nevím, ty vole. Nevím, nevím.
Jakoby si noc zklamání a polo nic moc. Možná i gaming ty Magora. Necháme to hrát za mini chvilku. Criss Cross? Fuj, ty vole. Ty hry už mám taky dost na rovinu. Ty nedáš toho Wild Cookies? Já nesnáším tu hru. Nesnáším Wild Cookies. Spin 80 bet, ok, tak počkej. Tu hru si pamatuju, ona není vůbec špatná, takže ji zkusíme. By nás mohla vycinkotat někam vejš. První ven by byl. Nemusíte psát, co teďka mě zachrání. Děkuju. Ty kokos, ty sedmi by byly insane, bratu. Insane. A bonus? Tady je taky nějaký, že jo? Ten jsme ale tady snad nikde nechytili. Já jsem to nikde neměl, ty Bčka, takže vůbec nedokážu říct, co dělají. Tebe už nic nezachrání? Zase jindy? No. Kurva, posraný třešně nám to dá jenom, jako vážně. Pojďme to chytit za kilo. Nevím, co musí přijít, ale musí to přijít. Chat, už jsme to jednou zlomili ze 4000 na vrchol. No, ty vole, nic? Co je tohle za kokotinu? Ty vole, no, nevím, hoši, nevím. Já už mám dostreamováno, já už mám 2 hodinky za sebou. Přemýšlím, co ještě zkusit, no. Ty vole. Huntra? Tak zkusíme Huntra za kilo. Tady uvidíme, jestli to něco chce dát nebo ne. A když tak to ukončíme. Ty pičo, tak když vidím vždycky, jak mi to dává tyhle ty 3 ohně a jednoho toho, tak to je automaticky GG. A nebo 1300, první win. Kámo, proč? Dej nám prosím střelce a 2 ohně. Střelce a 2 ohně. A nebo chalupy. A netýzuj. Ty kokot. Insane, insane. Další den bez výběru, to je halus, ty vole.
A vemte si, že neděláme ani kokotiny, chápete to? Kdybychom hráli za 200, tak už jsme skončili před hodinou. No, 400. Bonus nebo nic? Ty vole, co mu je, kámo, ale? Asgardě, klačni to. Já vím, že existuje bůh. Bůh jménem Asgard. GG, hoši. GG. Počkat. Ještě možná jsme, nejsme u konce. Ještě se tady možná stanou zázraky. Ještě se tady možná stanou zázraky. Možná budeme svědkem něčeho, čeho jsme tady svědkem dlouho nebyli. Ty vole, tam kdyby nebylo to Ačko. Ach jo. Háčka, káčka, 400, tohle jasně, háčka. Kamo, tak buď už to ukončí, anebo nám dej, vole, dobrý hit, come on. Za 200, trošku tomu napomůžem. Vlci za 400. Háčka za 400. Máme si tady ještě poslední spiny za killčo, hezky. Ale bohužel. Bohužel! Ty kokot! Pojď do piče, Asgardě. Chat, to bychom měli. Já vám půjdu ještě vyhlásit giveaway. Ještě nikam neodcházejte. Ještě nikam neodcházejte. Ale můžete mi zamávat. Ty vole, to je dobrý nápad. Já vám taky zamávám. Halus. Hrál jsem za kilo. Co? Ale nešel jsem, víš? Normálně, jak si tím běžíš? Během 20 minut, kámo. Nikde to nedal. Nikde to nedal. Nikde. Točím za 30, mám v piči. Mám v piči čet. Příště točím za 30, budu vybírat. Nedá se nic dělat, no. Jdeš na řadu. Já vím. Zahřál jsem ti místo. Tak vyber něco a můžu dát na kafe. Já si dělám prděl. Chat, ti ukážu, jak se to dělá. Jo, pojď mi to ukázat. Chat, já tady jdu vyhlásit giveaway. Vítězem Bumi Kupisy. Prvním vítězem se stává Frajírek. Druhým vítězem se stává One Hour 005. Třetím vítězem se stává Shark XXG. Čtvrtým vítězem se stává Val Peter. A dalším vítězem se stává X Dustry. Borci, já vám gratuluju. Mějte se krásně, ahoj. Užijte si stream s Pepou a já se na vás budu těšit asi nejspíš zítra, buď začnu já nebo Pepa, to ještě uvidíme. Každopádně popřejte Pepovi všechno nejlepší, protože jsi se jako usral. Ne. Ty jsi se usral. Já už tě nepopřeju k nejlepší všechno narození. Fakt jde do píči. Narození jde. K svátku teda jsem měl říct, sorry. Popřejte tomu kokotovi všechno nejlepší k svátku, jako každý rok, vole, a čus. What's up? What's up? What's up? Čau, ne? Kolik máš těch topů dneska? No, já jsem se nechtěl brát jiný tričko, tak jsem si vzal bikinu. Přesto. Tak doufám, že my nebudeme drop v půlce streamu. To by bylo hodně prdeli. Ale máš tady 28 halířů, ty vole, ty bys si mohl možná vybrat. Spomeň, co? Bráško, zítra to bude dobrý, zítra to vybereš. No. Ale ty místo toho, aby si zmenšoval bety, že čím menší balans si měl, tak si dělal pravý opak a akorát si je zvětšoval, vole. Jej, děkuju, já jsem to neviděl, pardon. Děkuju.
Vy jste frajeři, tak tady za to vám tady něco dám. Děkuju za přání pusinky. Já se tady musím jenom přihlásit na účet. Musíte mi dát, dejte mi vteřinečku. Dík, jsem to vůbec neviděl, ne? Já tady koukám a já tady hledám to heslo. Kolik ti je 19, ale já mám svátek, dneska je Josef. Ty pičo, já jsem zapojil potřeba po pičce, kámo, ke svátku do píči. Je ona Josefína. To je do prdele. Kámo, ty pičo, tak to ani musím popřát hochu hned. Kde je? Tady. Ahoj. Přeju ti všechno nejlepší ke svátku. Ty vole, ona mi psala i k narození, nám se mi neodpověděl. Ježiš, já jsem kokot. Já jsem kokot, dokud to není možný. Tak. Tak jo. Hele, nechce, já už asi nebudu dneska jíst. Moje výprava dneska do Mekáče, vole. Chat, já nevím. Já už fakt nevím, co se děje, OK. Šel jsem do fitka a skončil jsem v McDonaldu. já prostě nevím, co se děje. To je normálně nějaká dimenze. Nebo něco takového. Prostě frdeli. Já že si půjdu zacvičit, ne, připravil jsem si všechno, vodu do toho, ne. Vodu do baťušku, všechno s baťuškem jsem vyrazil, kámo, a najednou tma, loading, jo, jak když v těch starých hrách jste šli do interiéru, loading, jo, vylezli jste venku, když jste jít dovnitř, zase loading, tak normálně je takový ten loading, a najednou boom, byl jsem zpátky doma hochu, v jedný ruce normálně kola, a v druhý tasty cheese, a já si říkal, tak když už to mám v ruce, no, přišel jsem prostě do toho fitka, a já jsem tam přišel v píku, jo, asi v pět odpoledne, což byl asi nejhorší, kdy jsem mohl jít jako do fitka, jo. Já jsem tam přišel, lidí jak najebáno, tak tam takhle stojím, ani jsem neotevřel dveře do toho fitka, jenom jsem koukal skrz ty okna, normálně přes výlohu. Jenom přes výlohu jsem koukal, kámo, kolik tam je lidí, ne? Šel jsem prostě pryč. Že na to seru. Protože víte, co já jsem to fakt viděl, tam bylo extrémně, no má plný fitko lidí, takže zítra to jdu zkusit znova, jdu to zkusit ve 12. Takže doufám, že se nevrátím s KFCčkem, ty vole, zítra pro změru. Ale ochutnal jsem ty, jak se to jmenuje. Jak vlastníš fitko, tak tě přestane bavit cvičit. Vole, ty děláš, kdyby si cvičili předtím, když si nějaký vlastnil. Jediný, co si cvičil, vole, byl možná palec, kámo. Na slotech, jak si mačkal. Taky jsem se vždycky mluvil na lidi, protože už mám fitko doma. Já mám jako v tom svém baráku mám tam to fitko, že jo, a to bylo úplně obrovský fitko. To je jako, ne jako že úplně obrovský, ale je to, myslím, že to je velký jak naše studio. Jak naše studio tady a bylo to bylo nice, no, tam jsem měl úplně všechno, co jsem potřeboval. Lopato, no jasně, já tebe rád vidím. To vidím. Golden Age 27. Kamo, vážně, reálně, měl jsi někdy nějaký dobrý hit na Golden Age 27? A tyhle 81. Ty vole, hochu, to jsou doma, čím dál tím lepší hry. To je prdeli. A jo, to je pravda.
To je pravda, že na Attilovi jsme měli, měl úplně můj první pokus, ne pokus, pokus možná ty vole. Kámo, 20x za 3 sedmičky, to je nice. Ne? Tady jsi klidně. Na Attilovi jsme měli úplně první ten, ty vole, babička mi odpověděla, holy shit. Musím se za ní stavit, já tam jedu na Velikonoce, takže se stavím za ní. Tam mi zase řekne, ty jsi nějak přibral, to je dobře, to je dobře. A já kurva, babi, to není dobře. To není dobře. Minule mi říkala, že to je super. Že jsem nějaký tlustej. A já, jo, tak to rád slyším, ty vole, to je jebička, babi. A ona celkem, ty vole, jako jede s tím telefonem, já jsem čekal, že jako tím, že je starší, takže nebude moc ovládat ty telefony, jaká normálně jde, emoty, ty vole, všechno, chápeš? To můj děda, ten se normálně učí 20 let bez prdele s telefonem. On se mě ještě teďka ptá snad, jak se pošle SMSka, kámo. Po 20 letech. Co má telefon? Já nevím, jestli to máte taky takhle, s vašima prarodičema. Jako, ono je pravda, že i můj táta, ty vole, je taky celkem antitalent, kámo. Můj táta, když mi má cokoliv třeba přeposlat, nebo něco takovýho, tak je úplně ztracený. Úplně v prdeli, kámo. Jsem mu teďka dal iPhona, aby měl nějaký normální telefon, kurže. A on, kámo, takhle na to kouká s těma brejlema, hochu. A normálně jsem mu musel ještě zvětšit ty ikonky, aby to mohl používat. Kámo, tohle docela sype, jako drží to. To je takový, že možná budeme 2 hodiny jenom točit tohle, budeme si povídat a uvidíme, kolik budu mít na konci. Kámo, nejvíc je, když odešleš rodičům video nebo GIF a přijde modrý palec. Ne asi. Mám jsi taky koupil iPhone, budu týdne ho rozjebala na odpis. Teda já už jsem vlastně, počkej, sedmičky. Ale to jsou 4 litry. To jsou 4 litry. Ty krávo. Ale to bylo skoro 50x, takže vám tady dám 5 pointů. Takže to bude za chvíli za 200, ne, já nehraju za víc jak 100. Jsem se rozhodl. Kam jsi se rozhodl, že jdeš? Poblížko. Počkejte, můj pes po mně něco chce. Ale víte co? Dokud máme nějaký balanc navíc, tak půjdeme tady na tu jednu hru. Víčo, která to je? Normální, ne? Normální je 5, ne? Jo. Tak. Teda se vás musím dát sem. Abych na vás viděl. Trošku si to zvětším. Protože... Čumonus, boom. Nic. Pepa na Discordu, točím zapadé na bonus. Pepa teď. Já jsem neřekl, že točím zapadé, to psal Milan. To psal Milan, že točí zapadé. Ahoj Pepíku, dáš tam prosím tě automat ve tvaru píči. Jak tam jsou ty wild čerti s násobitelem, prosím, rád bych ho opět viděl. Vím, který myslíš. Vím, no. Pekelná píča. Vím, no, pekelnou píču. A jak dopadl, vy, no? Hele.
Mně spadne... Tady mi spadne bonus. Ten bonus mi dá 30 tisíc. A pak uděláme bonus hunt. Potiž, co ignoruje Happy Nuts. V životě to nebudu hrát. Není šance. Mohli, možná jste vojebali Milana, jo? Že jste ho svedli na cestí. Ale se mnou se to nepodaří. Měl jsem reklamu, jak jste převrátili automat na Facebooku. Tak to museli být hodně dobrý komentáře. Je vole, on celkem... Celkem žízeň, kurva. To se nezal žádný pití, mě to vůbec nenapadlo. No, perfektní tease. Perfektní tease. Perfektní tease. Jsme měli schůzku chat z Tech for Bad. A jsem jim to tam vysvětlil. Že by tam mohly paradýs bonusy. Tak uvidíme. A fakt úplně mega. To je mega, má ředitel Tech for Bad, je mega frér. Taky nám řekl, co musíme udělat, aby nám spadl Royal Jackpot, že jo? Takže to testuju, rozumíte mi. Já jsem prdel. No, 4 ženy aspoň. Ty vole, to je co kolový, jo, ne? Halls, cola flavor plus kafein, to píči! I v půl devátý budu dávat kofeinový, vole, tablety, ne? Jasný. Tam je úplně nula kofeinu. Ale já nepiju třeba vůbec kafe. Jo, ani nějak jako kofein nesupplementuju, ani Mad Monk nežeru teďka už. Takže já, jakmile si dám po 6. hodině kofein, tak chcípnu. No jakože ne, chcípnu, ale jako neusnu. Když půjdu spát třeba ve 12 v 1, tak prostě budu mít, bude se mi prostě špatně spát. Dělej teď. Ty pičo, je tam chat. Je tam. Čum na to. Čum na to. Rychle, 2 minuty. Rychle, okamžitě. Rychle, musíte to stíhat. Stíhejte, rychle. Byla jak právě bezďák. To nevadí. Rychle. Se pustí, nesmí. My to stíhneme do mory. My to stíhneme. Rychle. Pokud se spustí, tak uzavřu jí, jo? Pokud se spustí, tak já ji můžu uzavřít dřív. Takže to musíte stihnout. Já to můžu uzavřít dřív. OK, uzavíráme teď. Káčka do prdele, to je den. Hele, ale když dostaneme, jak se jmenuje? Brý? To jsem myslel.
Potřebujeme rý. Takže B. Gratuluji. No, tak to s náma dobře vyjebalo. Nebudu kecat. O. Čum. Čum. To jsem nechtěl a... Přišel čas tady na to. Přišel čas na 4 lístky, chat. Ne. Ne. Kámo, tady není z toho, dobrý je. Easy. Čas na Happy Nuts? Ne. Určitě ne. Chtěl jsem sejít, napsalo mi tu error. Já jsem to ukončil dřív. Je čas na Birds. Jako neměli jsme tam ještě bonus, to je pravda. To je pravda. Tyvala, já jsem se chtěl objednat na masáž. Tak se objednám. To objednám tady s váma, tady. Jsou 4 lístky, jo. Jsou. Tady, teď je uvidíme určitě. Ona tě nenamasíruje, no to. Kdy? Zítra. 60 minut, to je v bonu. Tady. Hlava, šíje, ramena. To je ono. Píčo, v kolik? Kámo, co se tady děje, vole? Bude se tady něco dít? 11.30 Josef, a! Jo, tady jsou 4 lístky, už jsme viděli, jo. Tak. Děkujeme za rezervaci, Libovka. Nehraj hovna jako já, hraj normální hry. Hele jo. Hele. Až vybereš, tak mi můžeš radit.
11 jsem masáž, 12 jsem fitko, ne, jdu na 60 minutovou masáž. Nejsem troškař. Na kolik toček ti vyšle masáž? Ono to není moc drahý, kámo, ono to je hodinová masáž a platí za to 800. Což je ve finále dobrý fakt, ty vole, za masáž. Jo. Se šťastným koncem. Ne, ty nejsou tak kilo. Ty jsou dvakrát dražší. Kde mám kina, děkuju. A? 100 korun, hit. A? Hovno! Oni se rozletěli. Za 700, děláš si ze mě píču? Úlet. Chci zdibovat točky z shopu. Nazdar pánové, myslím, že taky dámy. Majo, čau, vítej tady. Vítej. First time chatter. Chat, pozdravte ho. Ať o nás neříkají, že jsme toxic. A zase lítaj, ty svině malý. Aha. Ono se to nenásobí jak na té 81, ale tady máš multiplayer nahoře. Teď jsem se ovšim. Nová, aha. Aha, žena, cože? Žena, čet? Žena, co ráda gamblí. M'lady. Kámo, nemůžeš prostě jít sem? Sem? Kámo, jestli tam spadne ten hnědej, tak to je... Samozřejmě, že nespadne, kámo, to je jasný. To je jasný, že nespadne. To mě poser. Tady natáhnu takhle. Jo, půjdu tam, bule, půjdu. Vyhrál jsem tu free točky, ale nejde mi napsat modovi. Však píšeš do chatu, ne? Tak budu ho označ v chatu a napiš mu. Prostě napiš do chatu svůj nick. Napiš tady v chatu. Plnější znaky kos. Vůbec. Moc jakoby... Nevidím v tom... Důvod, jakože, proč bychom tam chodili. Chtěl jsem říct, že to je, počkej! Aha, to není za stolik. 800. 3-3, jo, to ještě? To bylo škoda, ale okej, ale 3-3, pohoda. Přesně tak, to stačí. Takže nebudeš závislej od nás v podstatě a zároveň money od kasína. Já už jsem zapomněl, co jsi psal předtím. Jo, na kick.
že nebudeš závislý. No, nedostanu money od kasína, protože my nemůžeme promovat steak. Protože nemají českou licenci. A kdybychom promovali nějaký takový kasino, tak porušujeme zákon. Tak byl na Maltu, ono to je jedno. Ono je jedno, kde se nacházíš. Jo? Je jedno prostě, kde se nacházíš, ale důležitý je, že ty cílíš na českýho spotřebitele. Takže i kdyby si byl normálně na Antarktidě. Kdekoliv. V Tajsku. Tak to je nelegální. Jediná věc, jak to můžeš vojebat, je, že prostě budeš streamovat v angličtině. Za Maltu ti přišly pokuty? Ne. Nepřišly. Tak když to děláš komplet jako v angličtině, bez toho, aniž by ti mohli nějak dokázat, že cílíš na českého spotřebitele, tak jsi úplně v pohodě. Ale to můžeš dělat i z Česka. Kdyby jsi měl jiné občanství, no tak to záleží, jako chápeš. Kdybych získal občanství Malty, tak by to bylo nejvíc easy. Ale ono je to úplně jedno. Ono je to... Chápeš, tady je jedno, jaký národnosti seš, ale ty jakmile cílíš prostě na toho českého spotřebitele, tak... prostě stejně po tobě celý nějak půjde. A je jedno, odkud seš. Víš? Je jedno, jaký seš národnosti. Ale jenom vám chci říct, že tady by měl být bonus, jo, tady na té hře. Ještě ani jednou nám nespadl. Nebo jakože ani nás to netýznulo. Tady není bonus? Je, ne. Mě tady spadnul bonus, tady na té hře mi spadnul. Měl jsem tam 3x3, 30 spinů. 130x. Hele, já si myslím, že je i tady ten bonus. No, 3x ty tlustoši. Okay. Tak. Vidíte, je tady. Bonus. Prdele, jsem nechtěl vložit. Tak jo, jdeme na pekelnou píču. Let's go. Ty vole, za kilo jsem tuhle hru hodně dlouho nehrál, kámo. Hodně dlouho. Dneska mi strašně nasolila. Doufám, že mi nasolí taky. Zle. Dneska točky za litr a výběr 200 pare jako dřív. Tak to si... to spíš ne. To spíš ne.
3 kila. Kámo, co to dělá? Strašně mě to láká, kámo. Strašně mě to láká. Jo, já vím, já jsem to viděl, no. Já jsem koukal na ten update, co tam všechno je. Ale já jsem furt zaseklej u svýho toho. To si na 15 dnů. Ty si koko, držubu. Já to mám pod kontrolou. Píči. Mám to pod kontrolou. Píče, ale už. OK. OK, aspoň na 20 mě vrať, prosím. Aspoň na 20, prosím. To by mohlo být. Hele, to by mě mohlo dostat. Skoro. Kámo. 6800. Seba. Seva. Easy. Odcházíme. Odcházíme. Dobré, jdeme si zahrát tohle. Za kilečko. Tady máte něco málo, abyste neřekli. Ta bedna je určitě... Tyve, kdyby tam byly, tyve, nevím, třeba 4x a 5x to druhý. Tak to by byl insane. Tohle je něco jako... Fruit Jack, myslím. Vy máte například spoluprácu, že 50k dostanete, 25k si můžete nechat? Ne. My máme, že dostáváme 20k. A po 2 hodinách streamu si to můžeme vybrat. Všechno. A máme teda ještě navíc, že si můžeme vybrat 5k kdykoliv. Takže máme jako 5k fix. Že 5000 jako vybereme vždycky. Hezký, jo, no, ale to by ty sloty musely taky něco dělat. No, čet, hele, já vás tady nechám. Já vás tady nechám, musím si dojít pro krapky do nosu, protože se mi úplně strašně špatně mluví. Doufám, že přijdu a budu mít 40 tisíc.
Píčo, co to je? Co? Teď už jsem to tady, vole, nakrmil moc. Teď už tady musím zůstat, nejí šance. Tohle bych mohl je. Chat, co se tady stalo? Můžete mi to vysvětlit? Mě? Pí? Postele, jo? Měl jsem 25 tisíc, když jsem odcházel, nebo kolik to bylo? To mi je vykuř. Tak tohle jsem fakt nečekal. Tohle jsem fakt nečekal. Takže... zkusíme tohle. Podívej na to. Litříček. No jo. No jo. Za chvíli to přijde. Že jsem mu dal najíst, teď ho jdu vybrat. To i Ivan taky často dává rance. 81 nebo 81. Ale 4 ty, to by bylo 16 tisíc. Jestli se nepletu. Tady spíra půjdem. Tak. Asi. Asi. Našel jsem vás po týdnu hledání. No, ono jako... když ty streamy trvají 30 minut, tak to je těžké a znají padnout, to je pravda. Tak to jsem úplně smutnej. 81. 81 musíme za... to za 2 kila nahulit, to úplně jasný. Tum. Tak spíš ne. Jeden hit. No, pomeranče. Vážně? X? Tady okamžitě nasypeš. Okamžitě. To nedá. Vlastně, že ne. To zvědá TikToku. My hlavně nemáme ani TikTok. Protože oni nám kradou jakože... klipy z našich výher a pak to dávají na TikTok. Ty vole, tak tady jsi hrozný. Ty by byly hrozný.
No, dokud mám ještě nějaký. Dokud mám ještě nějaký balance chat. Tak to zkusíme pobustit. Jak to tě tak okradlo? To kdybych věděl. Nevím, asi. Asi se jim nelíbím. Halo? Kámo, co se tu děje? Ty píčo, je to tak těžký? Tam mrdnou jednou skurvenýho šaška. Okamžitě ty svině, dělej. Firebird double. Tak Firebird double mi kámo nikdy nic nedal. Ale jsem teďka celkem zoufalej, takže asi 25 kap před třeba minutama. Před třeba minutama to nebylo, no, ale za všechno můžou ty skurvený kapky. Nebudu hrát Happy Nuts a nebudu hrát e-gaming. Jsem se rozhodl. Muset. Je tohle debilní nápad? Je. Yeah. To ti jebe, kámo, ani spin. Co mám udělat? Klasicky. Dej nám něco all the way. Dej nám něco all the way. Zas ani hit. Tam je zas ani hit. Jdeme za kurvama. Není šance. Vaše RTP už bude navždy v píči? Ne. Deset spinů, chat.
Okej. Okay. 20 000 potřebuje jenom, je to tak hard? Kámo, jak normálně z 25 000 se dostaneš na nulu takhle, chápeš? To je insane. To já tomu prostě nerozumím. Tak nerozumím. Nerozumím a asi nikdy nebudu rozumět. Máš nulu, máš 5k, to je pravda. To je pravda. Taky jsem nemusel mít těch 5k, že jo? Klasicky. Tak jo, chat, já vám tady dám raflík na rozloučenou. My se za váma uvidíme zítra, asi... Někdy dřív, klidně. Někdy dřív bych to rozjel, klidně. A... Mějte se hezky, dobrou noc, hodně štěstí v Gambě a jestli nejste ještě na našem Discordu, tak se joiněte, možná vám tam uděláme giveaway nějakou zítra a pa pa.